Hlásím sa medzi tvojich trhňáčkov, čo som sa dovolal do rádia. Fakt, Karle, zdravím, můžu tykat, teda nevadí. Jasně, v pohodě. Tak. A co tebe schválně, co tebe jako nalákalo na to zavolat si? Vyskúšať to. Či sa mi to podarí, alebo nie. No vidíš, a podařilo se. Podarilo sa. Ja už to skúšam, človeče, od Jirku pomeje. No vidíš to, a zkoušíš to, ale proč to zkoušíš, jo? Musíš jít jako proč. A tak zlovena, vieš, bývajú, ja strašne rád počúvam toto rádio, a hlavne v noci, keď idem, rozumiem, a tie témy. To ja som ešte říkal, že o to asi pobaví a chcel by sa čomu vyjadriť. Vidíš to. Já teda žádný téma jako nedávám, moc mě to jako navádá, co přijde na jazyk, víš, takže tak. A kde zrovna teď se pohybuješ? Ty taky si člověče? No jasně, já už 34 rokov. Pěkný. No. Ja to mám jako koníček. Ja ti poviem pravdu, toto je moje hobby a koníček. Jo, tak to je krásný, že jsi se v tom našel, to je áno, to je ako kolega predo mnou, čo ti dal nás rozkáži, vynesú asi nohami dopredu, tak u mňa to asi to isté. Jo, a baví tě jezdit i s osobákem, když máš třeba volnou chvilku? Áno, jasne. Ja jako milujem jazdení, či je to osobné alebo nákladné. A co rodina? Netrpí ti? Rodina? Ne. Vieš, ja som to mal aspoň tak vyriešené, že jednoducho do toho mi chce, keď sa nikto nebude. Hej, ja to baví jednoducho a to je môj život. Jasně, rozumím. A byl by si třeba, nebo respektive takhle, jsi tolerantní právě i k manželce, když něco baví? Ale vieš, ja se vieš, čo ona je momentálne doma, je nezamestnaná, na často som iba, takže keď niekedy má taký horaz, tak ju zoberiem a trošku vyvenčím. No, a to je hezký, že spolu takhle trávíte taky čas, vidí, to je si to. Tak vieš, to majú noci predstavá, je odmoklo, to je doma, vieš, no takže... Ale keď má voľno, tak ide so mnou. Jo, a kam třeba jezdíš? Vieš čo, teraz momentálne kolečko mala 35 metrový Malacký, prídem domov, vyložím, už na sklade u nás na firme máme tovar, naložím a urobím si za kolečko Osnabrück, Veľký Mediar. Takže tak, väčšinou také stabilné roboty sú. Jo, a jak dlouho to ještě vidíš, že budeš dělat takhle? Nebo chystáš si... kolega do dôchodku a keď mi dáte dovoliť, tak asi čo najdlhšie. To znamená i třeba, kdyby byla možnost pořád jakoby i v rámci toho, že by si posunul důchod, tak pořád ještě by... No to určite áno, Hovorí, keby to zdraví, lebo už raz zopatám a mala na vidlách, sa mi stalo v Rakúsku, keď som nemám až ponovalo trochu. Tam som si týždeň pobudol v nemocnici a vrátil som sa na to. Jo, vidíš to. No a kdyby si mohl jenom tak jako, protože si říkal, že přes 30 let jezdíš, kdyby si mohl porovnat podmínky, jestli se na těch silnicích zlepšily nebo zhoršily. Nemyslím tím jakoby auta, protože samozřejmě ta technika jde dopředu, tam je to jasný. No jasně. Ale víš, jakoby celkově, řekněme, celkově ty okolnosti veškerý. A co se týká silnic, co se týká řidičů, víš a všeho. Čo, jak by som to a to je, cesty sa polepšili, to je samozrejme, hlavne diaľničné trhy, hej, že často to vychádza. A čo sa týka Slovensku a Čechách, rozumiem, no sú dobytči medzi nami. To je bohužiaľ musíme to tolerovať. Akože človek sa tým musí vysporiadať, takže dá sa to. Zanadáva si ten tam občas na niekoho, ale akože sa dá. A keby to človeka nebavilo, tak to robiť nebude. Hele a jenom, aniž bychom to rozpitvávali, tak jenom tak jako v rychlosti, podle tebe nejlepší řidič, jako nejtolerantnější řidiči z té země a naopak který řekněme, nemáš potřebu potkávat na těch silnicích. A nebudeme to dál rozpitát, jenom prostě řekněme. Já nevíš čo, já ti poviem môj názor. Mne sa obíra kus po Nemecku,